vyložil auto, vyložil věci. Jako první věc mi hned prasknul chladič, takže jdu měnit chladič. Naštěstí Luky měl ten samej na 36, takže teďka vypučil chladič a já si vlastně můžu zajezdit, protože jinak bych musel zase zpátky do Chotětova hned a dneska bych si asi nezajezdil vůbec, takže díky Luky. Keep smiling. Hello world, it's a Pro Tools now living. I make a living. I'm doing what I love and everything was written in stone. Now my women are fitted in clothes that fit for info. Wow. Look at that from Mikel Rijka as he fires that car. Jo, tak já jdu měnit chladič. Není nic lepšího. Takže ruce navíc. Ale... Tam dát jiný gumy. Tady to úplně nefunguje. Přes jsem se přetočil a Laky to do mě nasral. Já jsem tam chtěl dát zpátečku a rovnou jsem tam vrazil jedničku, protože mi tam nejde přes ručku, takže jsem tomu ještě pomohl, že jsem byl proti němu. Jdem na to. Paráda. Kámo, to nemáš zavřený, vole. Tak dobře. No, teď na půl. Teď už na půl. Nevím. Co se stalo, Míšo? Prostě se to nerozjede. Co je? Ukáž! Počkej! Co děláte, prdel? Vy jste idioti!
dvojka. Jdeme, trojka, ale taky tomu odpovídá ten zážitek. Tak jdeme na to. Zase dáme tři kola a první věc. OK. Teď jdeš ty první a pak já teda. OK. Takže dneska to je fakt úspěšný den. A vy jste oba v pořádku? Jo jo, v pohodě. Znáš mě jako vždycky. Jo, já mám jeden show. My nepřesouváme, jenom prohazujeme gumy zleva doprava. Closure that I'll never find. But the truth is that I have been biding my time watching days passing by till I'm closer to mine.
kouří z pneumatik. Pak jedem hned zase znova.
Peťo, ale mrdá. Jo, díky. Už se s tím učím, ale je to fakt makačka, hrozný to je. Dobrý Destruction Derby. Teď jsem naboural s Honzou Fojtíkem. On si myslí, že to byla moje chyba, já si myslím, že to byla jeho chyba. Pravdu má... mám já. Ale vám to připadá k smíchu? Jo. Nedá se nic dělat. Já jsem ho stínoval. A on bral, takže se mu vlastně jako srovnalo to auto a už to bylo. Ale jeli oni, tak co? Jeli oni! Jo! To je kára, kurva! To je kára! To je zvíře! Cara, curva.
ani nevím, jestli mám gumy vůbec. Pojď, jak ty bordeli projdou. Thank you.
Já právě jsem uchladl Michalovýho kompakta a jdu ho zaparkovat tam do lesa. A doufám, že si to nevšimne. No, tak a samozřejmě... Tak, Michal, někde tam u dodávky a já budu čekat na to, až si všimne, že jsem mu ho šlohl. Doufám, že to je dobrý vtípek, protože jeden se mi už dneska povedl, když jsem mu na startu s vedákem, s klukama zvedli zadní nápravu a on už chtěl jet a úplně jsem ho hecoval a jede a jede a
a on zařadil jedničku chudák a úplně mi ho bylo líto, jakou reakci jsem viděl, protože on normálně první co na budíky, mám zařazenou rychlost, co je to nejede, a on byl bez zoufalej, což chápu v jeho situaci, ale sranda musí být a tak přece to nenecháme jenom tak, že jo. Takže tady budu stát u auta a budu čekat, až Michal začne hledat kompakta. Já vám to natočím, jo? Já vám to natočím, Michal je velmi nervózní, právě kde je kompakt. Je úplně nejvíc nervózní. Tam je Michal. Tam je Michal, je fakt strašně nervózní. Auto tady jezdí, auta. Jde, teď začne panika, protože on fakt neví, kdo to auto je. Já musím hrozně nenápadně, protože... Tady je Michal a je spokojený, že... Tak já nevím, asi nevadí, že přišel old kompakta. Možná bych se mohl naležet do busu, ne? Tak navrhuji nenápadně se jít podívat na Michala, jak řeší svou situaci, že přišel o auto. Já za to nemůžu. Zenda, byl bys naštvaný, kdybych ti ukradl auto? Trošičku. On ho vůbec nehledá, tak by si ho mám naložit do busu a odvíc do Olomouce. Hej, Měřku, haló. Haló. Mohl bys mě poslouchat důl? No. Dělej, pojď. To je blbý, to je blbý. Já, ale vole... Počkáme, až ho začne hledat, to bude vtipnější. No, tak... Tady ještě probíhá romantika. Láska. Pohlazení po profince, no nevím. Nevím, co mám natáčet, protože jako musím číhat trošku. Až tady se něco odehraje, že? A prostě mu vůbec nevadí, že to auto nemá. To mě štve úplně nejvíc. Okay. Ale hele, Michal jde do dodávky. Stále nervózní doma kompakta. Myslím si, že si tam pojede pro vlek. On tady podle projíždí kolem nás. Musíme s tou kamerou si dávat velkýho majzla. To je moje kamera. Co? To je moje kamera. Kde? Co kde? Kde je kamera tuhle? U tebe v ruce. Já mám stejnou, jsem si koupil stejnou, já jsem uviděl u tebe ve vlogu. Je fakt dobrá. Je dobrá, fakt. Jo, jo. Můžu ti jako říct všechny její vychytávky, když mi je řekneš, protože já ho vůbec neznám. Tak když jí máš novou, to si zvykneš. Jo. A kam jedeš teďkom? Pro vlek. Aha. A co budeš odvážet? Kompakta. A kde ho máš? Tamhle, vedle vleku. A kdo ti ho tam dal? Ty. Ty to víš? To je nuda. To jo, ty pokazíš no. Každou srandu, to se nemohl třeba říct, že třeba ho budeš ještě hledat. Tak já to nevím vůbec, já ho začnu hledat. No. Pojď, dáme střih teďkom a začneme to teďkom okay, jako vážně. Dobře. Jenom třeba mu ten vozík naložím kompakt a pak můžu to nějaký srandu. No jo, už to bylo zase není vůbec sranda, nevím, co se ti stalo. No prostě Michal, no. Ach jo. Já jsem se teď probudil. Dneska už jsem původně neměl jezdit, ale tak nějak mě to včera bavilo, takže teďka jdu najít chladič na kompakta, který mi včera prasknul, jdu najít nějaký kola do skladu, naložím, opravím kompakta a jedu zase zpátky za klukama do Letňan. Takže se můžete pravděpodobně těšit ještě na jeden díl tohohle toho vlogu, protože dneska zkusím natočit ještě lepší záběry než včera. Vemu si sebou víc kamer, bude to čnější. Já teď jdu najít nějaký chladič. Doufám, že se mi tady povede nějaký objevit. Jsem zjistil, že všechny chladiče, které by se mi hodily, jsou zničený. Tak jsem si vybral tady jeden trošku menší 318 TDS a budu doufat, že mi vydrží. Teda, že to bude stačit na ochlazení. The homies stay round, get a plate now. With LO World, A-Kind fellow, sir. I'm in the work so hard, I'm on my way now.